všechno sama? Dobrý Leruši líní, podívej se! Dobrý. Je, Jeníčku, to má malé pomocníka. Stoj! Nekruč se mi tady a podej hlášení. Jeho nejtemnější temnosti, král litmy Lucifere 14. Přináším čerstvé zprávy o Dorotě Máchalové. Zadrž. Kde je kniha hříchu? No, už tu dávno měla být. Ohni, Machore. Ano, Dorota Máchalová, to je stránka 1027, osmý řádek vlevo dole. Já vidím. Osmý řádek vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Ano, to je tady. Jsi drzý čert. Ha? Co to vidím? Ha? Co to vidíme? Stát! Ani nout! Řekl jsem ani nout! To je moje bota. To byla tvoje bota. Poj! Jedno jediný peříčko. Kde se tady vzalo? Kocoure, pojď sem, pojď sem. Na místo. No pojď. Ukaž zuby, ukaž zuby. Zuby, chci vidět zuby. Ruce. Druhou. To bolí. Všichni čerti, nástup! Slepice! Všichni proměnit zpátky! Ukáž ruku! Co to je? Co to je? Když já jsem měl strašný hlad. Já už ti pomůžu, aby tě přešla chuť na maso. Degraduju tě na králíka! A to bylo jen jedno jediné pírko ze slepice! Nebýt mého včasného zásahu mohla být zničena celá pekelná kniha hříchu! Matinko, ale spravuji tady střechu, jak jste poručila. No tak neslyšel jsi? Okamžitě slez dolů, ty darebný jinochu! Okamžitě! Máte pravdu. Už jdu. Něco vám upadlo, pane správce? Tak mě pomozte, ženská, co to je? Odporně to páchne.
Počkej, kam jedeš? Ještě nemáš naštípaný dříví. Ať vám ho naštípe pan správce. Já se vrátím, až vy tady nebudete. To mi zaplatíš. Neumíte pozdravit? Podle rozhodnutí jeho jasnosti jste zatčen. Ne. Zatčen? A proč? To vám vysvětlí na zámku. Toč! A pozdravujte pana knížete. Co je? Otevřte ty dveře. No. Machale, zdej se. No za ním chyťte ho. Tady. Chytej! Pojď, no pojď, no pojď. Co se tady válíte? Do chlapi, kde je? Máte ho? Já ho spusám. Máchale, stůj, stůj! Au. Je nejvyšší čas přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou. Kdo se hlásí dobrovolně? Ne? První se přihlásili Vraník a Kozel. No. Vyber si. Hej! Zevrubný plán vesnice a popis Doroty Máchalové. Pozor na peří a žádnej alkohol! Petře Petříčku, chlapče rozmílí, my bychom se k sobě tolik, my bychom se k sobě tolik hodili. Ženeš? Zatraceně peří. Kšec! Kša!
To je dneska hezký počasí, co? Pomoc! Pomoc! Dejte pryč to závaží! Nemerla, neschopný! Hoj! Může mi někdo vysvětlit, co to má všechno znamenat? To bych taky rád věděl. Všech jasů. Ale? Jak to, že neklesal? Jste, Máchalová, z Lhoty u čertový skály. To bych byla. No tohle, ukaž. Kde to je? Tady. Yes. Jste Máchalová Dorota. Tak to ne. Já jsem Máchalová, ale Anna. No. Já jsem Petrova babička, ne jeho macecha. Blaník! Kamě! Pojď sem! Zbavuju tě hodnosti vraníka. Zítra si ke mně přijdeš pro vlčí ocas. Mazaj! Sundejtej! Kam čert nemůže, tam nastrčí bábu. Tvoj, ale co s ním? No co? Když jste mě přinesli sem, tak mě snad zase vrátíte zpátky, ne? Tak to teda ne. Ne. Peklo není žádnej holubník. Velice správně řečeno, ne. Ano. Podle pekelného řádu platí, co peklo schvátí, to už nenavrátí. Teda, že by zde přítomná Máchalová byla ochotná vraníkův omyl u nás odpracovat. Je to rebel! Při zatýkání. Tři vojáky těžce zranil, dva zhmoždil a jednoho zesměšnil. Nic jsem neukrad. Zeptejte se babičky, komu patří ty šperky. Proč tady vlastně není? Protože si ji odnesl čert. Na vlastní oči jsem to viděla. Sám vidíte jasnosti, jaká je to rodina. Peklo se nikdy nemýlí. To je důkaz. Navrhuji zavřít ho na doživotí. Na doživotí? To jako do konce života? Ano, jeho jasnosti, navrhuji ho zavřít na doživotí do konce života. Angelino, řekni něco. A ztrátu majetku. Spravedlnost je spravedlnost. Já nevím, co Petr Máchal udělal nebo neudělal, ale nám s Angelinou zachránil život, když zastavil splašené koně. Chtěla jste snad říct, když prchal před spravedlností. Ať Angelina řekne, jak to bylo. No tak Angelino, mluv, čekáme. Já nevím, papa. Já jsem byla rozrušena. Ale Angelino! Je, pane kníže, já osobně žádám. Jeho jasnosti, ať jde na vojnu. Na 10 let. To ne! Zastavte ho! To ne! Já ho skrotím. To je málo, doživotí. Tak na 12. Cože? Ty se ještě opovažuješ po tom všem? Máchalová si tvýho omylu drze používá u soudu. Když já myslel... Ticho! A hlavně nemyslet! Nebo s tebe udělám žížalu. A s tebe taky. Ostatně bys to potřeboval jako sůl. Na myšlení jsme tady my. No ty rozhodně ne, trápale. Že ne? Ne! Pozor! Na co? Já ti dám na co? Já ti ukážu. Zahuj to poleno. No tak. Tohle, že jsou přišitý knoflíky. Tohle to. Seber je. No. Padlo ti to. Seber to. Co? Stůj. Tak stavět, mladej, stavět! Ochutnat, to u nás znamená vypít, hochu. Celý? No celý. Pane Ostinský,
Dejte mu sem ještě jedno. Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Postav to. No. No to. Tak dělej. Pojďte, chlapi. Dejte to sem. Tak. Doopravdy není na té vojně žádná práce. Prosím tě, co bys na té vojně chtěl dělat? Tam jsou samý parády, přehlídky, vycházky a hlavně peníze. Já nemůžu přát. Ale nějak to uděláme, dej sem plec. To je nápad. Vstavej! To koukáš? To je návštěvička, co? Prozala. Ty kašpare, co to máš na sobě? Mazej ven. Ale já jsem myslel... Nemysli, mlč. Kde máš ocas? No? V šatech. V šatech. A v jakých šatech? No! Spalili ho vojáci i s těma šatama u všech rohatejch. Necháš si spálit ocas? A ještě se necháš naverbovat? Ode dneška nejsi čert, ale obyčejný smrtelník. Peklo se ti navždy uzavřelo. Pojď! Jeho nejtemnější temnosti. Já udělám všecko na světě, abych to napravil. Milost, pekelný kníže! Já slibuju, že už nikdy nebudu pít! Sen to tady! Ohrem! Hod! Raz, dva! Raz, dva! Zastavit! Stát! Tohle byl pochod! To je pochod! Jméno! Hodnost! Čert z hodností vraníka. Vlastně vlka. Cože? Ty si ještě se mě budeš? K zemi! Zik! Zemi! No to... No. Tyk! Zemi! Tyk! Zemi! Tyk! Boj zbraň! Raz! Dva! To je vzpoura! Odhoď zbraň! Odhoď! Co to je? Máchale, vrať se do řady. Zpátky do řady. Zpátky do řady. Co jsem říkal? Zpátky do řady. Máchale, vrať se. Máte 20 dní arest a 50 ran holí navíc. Líbí se ti některý? Líbí se vám některý? Ale který z nich je nejbohatší? Prý, který z nich je nejbohatší? No, který z nich je nejbohatší? Který z... Já to zjistím. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkný zařízení. Polívka hřeje se, hostinskej směje se, že mu pivo dobře pění. Co se děje? Co by se mělo dít? Nic. No nic. Opravdu nic. No opravdu. Stráže! Angelino, počkej, vždyť se nic tak stalo. Stráže! Stráže! Chtěl jsem vás jenom vidět. Chytněte ho! Co se couráte? Pospěšte si! Do vězení s ním! Yeah!
Schovej se tady. Běžel tudy. Vraťte nám peníze, které jste si vypůjčili! Nenecháme se šidit! Ticho! Vyhlásíme vám válku společně! Jdeme! Sundejte mi tu botu! A tatínek vám vyhlásí válku! Jistě! Co budeme dělat? Ještě, že máme silné vojsko. Zítra máme přehlídku. Co máme? Přehlídku. Máme přehlídku. Přijďte se podívat. Já přijdu. Proč jste? Pardon. Proč jste? Dorotko! Dorotko! Juhu! Nikam nevede. Rucinál Himmel, Lauton Donnerwetter! Marschale! Pamatuj si! Tebe čeká šibenice! Sak na ryby, pytel na raky! Pamatuj si! Tebe čeká šibenice! Hrgot já! Je. Já si zlomil šavly. Je to dobrý! Klesá! Je naše! Pomte si! Věc jeď! Strhla nám váhu. Pojď sem. To? Co uděláme s ním? Vstávej! Čert, nikdy nespí! Tohle to všechno udělal za pár dní? Nech to, slyšíš? Nech to a pojď sem. Jak si to představuješ, člověče? Tolik práce a tady u nás. Vždyť nám zničíš dobrou pověst. Vyber si tři přání a koukej maza zpátky na zem. Čtyři... Co si to dovolujete? Vidíš to, Brko? Pro všechny případy jsem se pojistil, já mám totiž dvě. Kolik byste potřeboval? 20 000 dukátů. No jo, já vím, no je to... No dobře, máte je mít, ale pod podmínkou, že mi dáte svoji dceru za manželku. Třicet. Co? Dobře. Je to dost.
Já tomu pořád nerozumím. Ale ne, že bych měl strach, ale potřebuji jistou pomoc. Pomoc? Mám takový dojem, že mě chce odnést. Čert. Čert? Čert? Já už něco to vymyslím. To si vás nic nevymýšlejte, já už mám. Ale jo. Všechno vymyšlené. Já bych potřeboval jenom jistý svazek klíčů. Klíčů? Klíčů. Je ten zámek ve dveřích spolehlivý? Jistě. A navíc se dá odemknout jenom zvenčí. A tam jsou stráže. Tady jsme úplně v bezpečí. Pojď sem, ty sirotečku. Půjdeš k bráškům, tak? Tak už jsem tady. No, dobře, že jdete. Kaprále! Jo, to je peněz. To je peněz. Jo, já si vemu. Ne? Já se vám něco pomoct? Poplach! Poplach! Klobouky, naše klobouky, na nich máme brka zpátky k truhle. Je, pryč! Pojďte! Tady jsme v bezpečí. To bychom měli. Teď můžeme pěkně zmizet. Pro tohle hloupé knížectví nás bylo vždycky škoda. Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymyšleno bylo dobře. Když se kolem sebe rozhlédneme, vidíme, že ještě dneska spoustě lidí peklo chybí. To víte. Nikdy nedělá dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane nepotrestáno.